Víte, že je Ústí nad Labem jedním z nejstarších českých královských měst? Že první písemná zmínka o městě pochází z 11. století? Během své dlouhé historie bylo město svědkem mnoha událostí a dramatických změn. Pojďte je spolu s námi objevit díky hře Treasure Hunt. Neočekávané, plné emocí, nádherný zážitek. A kdybych déle vstávala, lépe se na to vyspala a obula. Praskla mi bota, jak jsme běželi. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been a long bit, honey? Take a look at where we are. Zajímavé město, zajímaví lidi, bylo to fajn. Team building pro kolektivy, pro pracovní týmy, úplně boží prostě. Dozvěděl jsem se dneska, bych řekl, více nových věcí o Ústí. Haven't we made it, my love? Oh, honey, look how we made it this far. Hasn't the pace been a long bit, honey? Take a look at where we are. Isn't the day so exciting? Oh, honey, when I wake up, I'm feeling brand new. All I can say is I look like new money, and the only thing I know is true. I owe it to you, you, you. I owe it to you, you, you. I owe it to you, you, you. I owe it to you. You shine like a ray from the sun. There's something people look for but never can find. I swear you're the gold I've been running for. Honey, like I woke up and won the top prize. So many days spinning golden too lonely, sitting all the time living in blue. All I can say is I look like new money, and the only thing I know is true. I owe it to you, you, you. I owe it to you, you, you. I owe it to you, you, you. I owe it to you. Mně se strašně líbily všechny úkoly, hlavně ta historie, protože ty příběhy a všechno tohle město má co nabídnout určitě a vlastně všechny úkoly se týkaly Ústí a byly úplně perfektní. Já nic bych tomu nevytkla, byla tam příroda, prostě průmysl, všechno.